Máš se jmenu na triku. Máš tam mrtku. Tak to slížeš. Hele, jo? Tady jsem od někoho, od jednoho člověka v zvoleném triku, jmenuje se Míra Brázdu, takže nebudem jmenovat. Slyšel, že by se chtěl dneska zdunit. Ano, ne. Tomu mě napadlo. Ne, nohama napřed. Mě tam narvat. Míro! Ale jak nic. A je tam! Máš tak hodu. Dej jim seno, dej seno. Chceš nějaký? Dej jim tam, jež. Dej jim tam, dej si. Já si seno dám, já je tvoje kolo. No, já tam si. Tak já se zadají na Míru, prostě. Smrdí, smrdí. Smrdí. No, ale ty řidička jsou fakt na hovno. Víš, ty vole, že to křiklo úplně v čom? A jo? Bacha na světlo! Jde auto. Tak pojď, jdem na závod. Tady bude. Ale jo. Tady bude. Tak. Abyste věděli. Tři, dva, jedna, teď! Máte auto. Ale Sandra zase na sílu motoru. Lochu Sandra s tím dávají hrabačky. Ohrábni to, opískuj to! Opískuj to! Je tam? Dá, další! A třeší! No jo, nemáš šlapky, no. Ty vole, to je o trošku. O trošku propálenou nejít. No, o kolena spíš. Bacha, paší se mi koně! Ten Dáňa tam má lepšivo. Dáňa, to je starý šlapák. Já taky! Já vůbec. Ne, to je sportovní verze, ty vole, to je všechno odlehčený. Já si taky zvonek. To je krpál, vole. Klíčka, ale váš. Já jde. A tady koleno vytrčí. Spadlá, pěda. No, no, no. Vem si ten pekáč a pokračuj. Nic, co máme pořádný stůle, se netatkne.
Žádný vtákání. Marčo, sedně si na nosič. No ale včera, když jsme hráli tuto čící hru, tak jsem nabíjí do stromu, a tady naseklou hlavu, že takhle. Zatím nic moc? Ne? Jede se krásně, tak přijde to tady. Ah, pěták! Pozor, rozestup teď na stroj, jak pětáku potřebuji! Ty píčo, ono to nebrzdí! Hele, mě se to nějak celý rozvibroval. Mezi mě z toho květáku. Co? Tahej. Ty vole, Anec! Já jsem si nechtěl zkuvit ty tlumiče, já jsem to radši se sešt. Ježišmarja. Tohle si nepoď. Na kterém pílové. Já jsem na vrcholu. Pojď už je mít. Já nevím, jaký podrážděnej dneska. Nebyl na hrát. Dáme pauzu.